Vyrazil jsem z Mostaru s posledními 2 markami, měl dlažbu cizí rodiny, jedl s nimi doma a oni mi vyprali prádlo a ještě mě podpořili penězi na cestu. Za 2 dny jsem stopem projel půl Balkánu. Chytit první stop z Mostaru nebylo snadné. Čekal jsem několik hodin, než mi za stmívání zastavil australský pár s dodávkou. Místo plánované buny jsme jeli do Blagaje k řece, kde uvařili výborné nudle s kuřetem. Jsou to zkušení cestovatelé a vášniví lezci, kteří mají za sebou spoustu cest a podělili se se mnou i o tipy na Indii. Ráno jsem se zbudil na parádním místě a začal jsem stříhat video. Po chvíli editace videa jsem potřeboval dobít elektroniku a tak jsem šel po proudu řeky, kde jsem objevil restauraci. Měl jsem poslední 2 marky, káva stála 3, číšník mi ji nakonec udělal i za 2 a já tam skvotoval celé 4 hodiny. Nabíjel věci a visel na Wi-Fi. Druhý den jsem se šel zeptat, jestli si tam můžu sednout zdarma, že potřebuju video nahrát a on se mě ptá, co tu vlastně dělám a on na to, a nechceš mi pomoct vyměnit dlažbu? Myslel jsem, že to je vtip, ale nebyl. Nosil jsem dlažbu a on pokračoval. 1 řada pryč, 2 a nakonec pak celých 70 metrů čtverečních. Já si říkám, dobrý, stačí, pracoval, check, jenomže mašina Emanuel, zkráceně Mašinuel, pokračoval dál a pak začal nabírat písek. Druhý den se vrátím zase jenom na Wi-Fi a nabíjet a on se usměje. Tak co, pokračujem? Nabídl mi, že mě potom hodí na dobré místo na stop. Jen 2-3 hodinky práce, říkal. Věděl jsem, že to je past, ale říkal jsem si, jsou to dobří lidé, chvíli pomoct můžu. Po chvíli přišel s 50 eury v ruce a říká, to máš od nás, od celé rodiny. Ne, opravdu ne, to nemůžu, já vám nepomáhám kvůli penězům. A on mi říká, just shut up and take it. Byl jsem lapen ještě více, když mi jeho žena nabídla, že mi vypere prádlo. Pak mi Emanuel říká, že jsem si vysloužil ještě 1 odměnu a to, že můžu spát v domě a dostal jsem vlastní pokoj i se sprchou. Během dne mě hostili vším možným a mě večer bylo dost špatně a pálela mě žáha. Zkoušel jsem opravdu všechno a nic nezabralo. Další ráno mě hodili na stop. Měl zase stopovat směr Černá Hora, ale vůbec se mi nechce, protože doteďka jsem byl u té rodiny a bylo takové fajn. Dneska mě dokonce nechali spát u nich doma a teďka už zase zpátky na cestě, tak není to ideální, no ne, ale tak to jsem si zvolil. Jedem. Zastavil mi jednoruký veterán z války. Na klidu mi fakt nepřidalo, že navzdory automatu pustil volant a levou rukou přes pahýl začal štelovat rádio. Jo, rádio. Pak jsme zastavili za karavanem s nálepkama států, kterými projeli. Tak si říkám, až není ticho, začnu je číst. Rakousko, Německo, Francie a u 5. vlajky se zarazím a povídám, hele, tuhle nepoznám, co myslíte vy? A on na mě klidně, já nevím, hochu, já tam nevidím. Bylo to asi 1,5 metru před náma, jakože 1,5 metru doslova. V tu chvíli jsem si říkal, že tohle možná nebude moje nejbezpečnější jízda. Ale co? Vzal mě německý pár, ale nebyli si jistí, jestli mě chtějí vzít přes hranice. I'm like completely stranger in your cars. Okay. Překročili jsme hranice s Černou Horou a možná jsem si mohl odpustit vtípek, že tak jsem těch 5 kg kokainu převezl. Upřímně to trochu rozhodilo. Po chvíli pochopili, že to byl jenom vtípek a rozloučili jsme se. Tak už jsem v Černé Hoře a protože to šlo velmi rychle a je asi 2 hodiny, 2:30, tak se rozhodl, že bych jel až do Albánie, tak možná se tu ani nedržím v Černé Hoře, ale rovnou to projedu. Uvidím, tyjo. Nevím, zkusím. S mladými Turky jsem se dostal až nad předměstí Podgorice, už se stmívalo a mně bylo jasné, že v hlavním městě se bude místo na spaní hledat těžko. Tak jsem poprosil, ať mě vysadí u zeleně. Kousek od benzínky seděl pán na schodech domu, zeptal jsem se, jestli si na zahradě můžu postavit stan. Otočil se a zmizel dovnitř. Za chvíli z domu vyběhla paní Táňa i se synem a úplně rozzářená povídá, ale jasně, lehni si kam chceš a tím to celé začalo. Najednou jsem měl před sebou hostitelku roku. Přinesl mi jídlo, polštáře, deku, ručník, syn donesl jonťák. Máš všechno? Ano, kdybys cokoliv potřeboval, víš, kdy mě najít.
No, všiml jsem si, že máte Wi-Fi. Nevíte náhodou heslo? Rád bych napsal domů, že jsem živý a zdravý. Heslo, které mi řekla, nefungovalo a tak dokonce zavolala i svojí dceři, jestli ho nezná. Během noci dost pršelo a já za druhou deku byl opravdu rád. Druhý den mi paní Táňa ještě připravila svačinu a manžel mě odvezl na cestu vedoucí do Albánie. Zastavil mladý klučina jménem Šimon a říká: kam jedeš? Já jedu do Severní Makedonie, do městečka Kruševo. A říká: no tak to je náhoda, tam já jedu taky. A tak jsme společně jeli několik hodin, překročili hranice, nabrali další stopaře z Polska. Šimon jel na konferenci a protože jsme přijeli pozdě, tak jsem si postavil stan kousek nad hotelem. Dobré brzké ráno, zdravíčko. Tak jsem vstal na úplně parádním místě, ukážu vám to. Je východ slunce. Za stanem jsem zmrčil tuto ceduli a rozhodl jsem se, že se na ten mehký kámen půjdu podívat. Ještě jsem si vysušil prádlo a vyrazil jsem na cestu. Už to nebylo daleko a já jsem tu krásu viděl na vlastní oči. Užil jsem si ještě krásné výhledy a potom se vydal zpátky. Vidíte tamhleto na druhém kopci? Já taky vůbec netuším, co to je. Zrovna když jsem se rozhodl to jít prozkoumat, moje sandále se rozhodly, že už dál nepůjdou. Umím parádně šít a má to krásný steh. Moc dlouho to nevydrželo a já jsem našel pásku zákaz vstupu, tak uvidíme, snad to bude daleko lepší. Já vůbec nechápu, co se stalo, jakože fakt jsem ty sandále spravil a normálně se to zase rozbilo. Jakože teď to bylo jako na fest, napevno, já vůbec nechápu, co se stalo. Vůbec. Nerozumím ničemu, fakt jako ničemu. Ještě jsem se zeptal náhodného pána, jestli náhodou nemá lepící pásku a spravili jsme to ještě takto. A jestli já jsem schopný takhle spravit sandále, ty můžeš dát like, dát odběr a napsat mi do komentáře, co se ti kdy na cestách pokazilo. No nic, je na čase městečko Kruševo a divnostavbu prozkoumat, pojďme se společně na to podívat. Tak toto je z dnešního dílu všechno, já doufám, že se ti to líbilo a uvidíme se zase za týden. Čau!